Kdy? Wow. Ano, je to opravdu tak, sešel jsem se s TikTokery, natočil jsem s nima dokonce TikTok, ale pokud si myslíte, že to je negativní, pustím vám ho. Jsem se ztracený. Vedlo se mi tak dobře a věci se zkomplikovaly. Vůbec nevím proč. Teď mi připadá, že jenom bloudím v kruzích. Už ani nevím, co tady dělám. Možná to je tím, že nejdeš vůbec rovně. Jo, je to tak, sešel jsem se tady s těma borcema, který jsem jednou vyzdvihl v mém TikTok videu, protože mi přišli hrozně sympatický, jejich TikToky mají nápad, jsou vtipný. Ten TikTok se mnou není až tak vtipný, protože tam je můj element, to je jasný, ale oni jsou skvělí, takže tímhle bych jim chtěl dát ještě jeden shoutout. Díky, borci, že jsem mohl zkusit být ve vašem TikTok videu. Tohle je tím pádem moje první oficiální TikTok video. Ale připravil jsem si pro vás zase další zajímavou várku vtipných, nevtipných, trochu cringe TikToku, na které se společně podíváme. Okay. Na co se používá tahle věc? Jo, co drží ten týpeček vlevo? Jsme u toho zase! Můj krásný a úžasný jednoduchý humor. To je to, o čem je pro mě TikTok a proč by měl být i pro vás. Je to skvělý, je to vtipný, ale musíte být jako já. No, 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 no. Mamo, on dělá nový pranky, tak já na tebe udělám taky prank. Půjč mi ruku, já jsem tě OK, zeptal. Tak tohle... Tohle je hodně real. Tohle je hodně real. Ondy Mikula je náš nejlepší prankster v České republice. Možná si myslíte, že to jsou Viral Brothers, ale není tomu úplně tak. Ondy Mikula má totiž naprosto bezkonkurenční pranky, jak jsme se dozvěděli už i v minulých videích tady ty úžasné tiktokerské série. A tady očividně si toho někdo všiml a udělal prank lehce na Ondyho. Skvělý hoši, tohle je dobrý. Pojďme se podívat na jejich profil, třeba objevíme něco dobrýho. Tohle jsem měl už uložený. Já vidím, potřebujem, dělej. Co děje? Další dis na Ondyho. Tohle je skvělý. Líbí se mi, že konečně to někomu na TikToku přijde retardovaný a začíná dělat skvělý content. Děkuju. A další. Předpokládám, že to je... No jasně, Ondy tam je označený. To je úplně to stejný, jako udělal Ondy. Ale naprosto geniální. Geniální. Ty! Z Ondyho se stává novej mím. Uděláte cokoliv retardovanýho, spadnete, pak se podíváte do kamery a řeknete ty! Ty! Stalo ti to za to? Stalo. Zamysli se nad sebou, kámo. Take my horse to the old town. I'm gonna ride till I can't no more. Okay. Tohle je bohužel zase přesně můj humor. Je to hloupý, jednoduchý, ale vtipný. Já se za svůj humor nestydím. Dobrá, teď ta důležitá část videa. Chupa Chups se mi ozvali s tím, že na TikToku momentálně běží jejich Lololo Challenge, což znamená, že kreativní TikTokeři by si měli vzít lízátko, dostat ho na začátku, udělat s ním něco zábavného a pak ho zase odevzdat dál. Takhle jednoduchý by to mělo být. No a poslali mi s nimi tuhle obří bednu lízátek a já jsem dostal skvělý úkol. Mám vyhledat hashtag Lololo Challenge na TikToku a najít ty nejpopulárnější. No a zjistit, jak na tom jsou. Tak jo, takže Lololo Challenge hashtag. Máme to tady 1,7 milionu zobrazení. Pojďme se podívat. No jo, a kým jiným můžeme začít než naším oblíbencem? Tak jo.
dostane lízátko. To byl Ondy. Ondy, to byl hodně špatný střih, co si budem. Chápu, oceňuju tam, že jsi tam vyměnil tričko, ale tohle bylo zlý, Ondy. Víš, kolik máš followerů na Musical.ly? Máš přes 800 000 followerů na Musical.ly, to si nemůžeš vymyslet něco kreativnějšího. Vážně, co si o tom myslí lidi? Ukaž se někdy bez čepice, ano, hashtag Ondy bez čepice, prosím. Pojďte mu to tam někdo napsat, ať to zjistíme. A další člověk, další pán na holení, pojďme se podívat na Adama Kamioniho. Dostane lízátko? Adame, kolik jsi s tímhle dal práce? Prosím, řekněte mi, že tady najdu aspoň nějakou dobrou challenge. Jo, já věřím, že na TikToku jsou úžasní a kreativní lidi. Někde. Okej. Okej. Myslím si, že když bych řekl, že tohle bylo nejmíň cringe z toho, co jsme zatím viděli, tak bych tohohle týpka urazil. Má vtipný grimasy. Bylo to pěkně nastřihlý, to sundání toho obalu v puse. Tohle se mi líbilo. Tohle vypadalo jako TikTok, se kterým si dal někdo aspoň trošku práce. A prosím pěkně, tenhle člověk má 34 000 followerů. Můžete mi vysvětlit, proč lidi, kteří si s těma věcma dají záležet, mají tak málo a lidi, kteří s tím nedělají nic, mají tolik? Co tady máme dál? Reakce od Profimana. Kámo. Měl si sundat aspoň ten obal. Měl si ho sundat. Dobrý je, že si z toho aspoň někdo dělá legraci. Jo, tohle je to, jak by to mělo vypadat. Prosím, prosím. Kluk, co si přišel hrát s kamením? Ne, ne, nekoukej se, nekoukej, prosím tě, nekoukej se takhle do té kamery, když máš v puse to lízátko, opravdu to není dobrý nápad. To je real kluk, co si přišel hrát s kamením? Já nevím, jestli ten mým znáte, ale je to už dost, dost starý a bylo to v Ano šéfe, byl tam na náměstí takový kluk, který... Já jsem si přišel hrát s kamením. A vypadá to, že ten kluk je teď momentálně na TikToku. Sice jako nepředvedl nic šíleně kreativního, ale hej, je to kluk, co si přišel hrát s kamením, už jenom za to má plusový body. Byl v televizi a zná ho tolik lidí, že se ani nechci představovat, kolik to je. Co je tenhle týpek s kladivem? Lollipop? Gorilák? Má to hashtag trend, já nevím, jestli na TikToku nějaký rozsekávání věcí trendy, ale je to asi první věc, která není basic a nevypadá stejně. Minimálně ten jeho obleček. Já si myslím, že totiž tady je skvělá možnost. Vy, úžasný diváci, který jste kreativní, umíte si udělat srandu ze sebe i z někoho jiného, týhle challenge vlastně můžete pomoct. Pojďte, založte si TikTok nebo se přihlašte na váš TikTok. Vytvořte vtipný a zajímavý video, který bude něčím kreativní v tady té výzvě od Chupa Chups. Napište k tomu hashtag lololo challenge a třeba se na to podívám a cením vás, že aspoň někdo to udělá pořádně. Já bych chtěl ještě jednou poděkovat Chupa Chups za tuhle skvělou dávku lízátek, která mi vydrží asi tak do konce života a jdem se podívat ještě na nějaký TikToky. Tak jo, co tu máme? Zase nějaký vtipný. O ne, o ne! Ne, mm-mm. Here is the motherfucking chai. Jakože takhle, já to chápu. Kyselý okurky jsou život, ale bráško, já nevím, jestli není fakt nechutný vypít rady pojď sem. Já ti jenom chci ukázat jedno video od tvýho bratra. Jenom, co si o tom myslíš? To jsou kyselý okurky. Mm. Here is the motherfucking chai. Proč by pil ten lák z těch okurek? To by to nechutná. Ty to piješ? Ne.
Co? Prosím tě, běž si sednout tady, já jdu koukat na TikTok. To je pro mě? Jo, vem si klidně líza. Ne, celý ne. Děkuju Čupa Čupsu za tady to. Já teda vezmu a užijte si to tady. Vytáčím vaše, no, já nevím, co děláš. Díky. Ne. Cheers. I just took a DNA test, turns out I'm 100% Russian. Rady v tuhle chvíli zpozornil. Okay, co se tady děje? Wow, I almost stepped in shit. A s touto peckou se s váma rozloučím. Díky moc, že jste koukali. Doufám, že se vám líbil můj hloupej smysl pro humor. Nezapomeňte, pokud si dokážete dělat srandu z ostatních, musíte to umět i ze sebe. Díky, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, budeme hrozně rádi, když nám dáte like, můžete napsat něco do komentářů. Pokud neodebíráte, tak to hned udělejte a vidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Mějte se, čau!